Jdeme mu tady na 3. A uvidíme. Tady to všechno naklonujeme. A myslím si, že teďka tady máme opravdu velkou šanci. Freeze! Viděli jste toho malýho Fire Spirita? Ice Spirita. Oh my gosh. Ne! Oh! Jo! Před nějakou dobou přidali clone spell, tak si s ním dneska zahrajeme. Zdravím všechny, moje jméno je Ogi a já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme další Royálko a tentokrát se podíváme na clone spell, který přibyl před nějakou dobou. Najdu deck tady, tady mám deck s clone spellem. Upozorňuji, že tohle je takový, řekněme, troll deck. Ale nevím, jestli s ním ještě půjdeme. Rozhodně pár útoků si dám i slávou, kterou se pokusíme naklonovat, protože to má úžasný efekt. Možná, říkám možná, pokusíme naklonovat i golema, protože když se naklonujou golemi, tak je to taky síla. A uvidíme, jak se to celý bude dařit. Ještě bych řekl jednu věc k tomu, s čím bych možná mohl dneska hrát. Možná ještě dneska zkusíme Giant Skeletona, protože ten má taky úžasný efekt. Pokud se Giant Skeleton dostane na towerku a my ho naklonujeme a on umře, tak tam budou vlastně dvě jeho bomby. A towerka dostane úžasnou damage. Ale tak to už tady zase moc okecávám a myslím si, že můžeme jít na to. Prvně si tady vyberu asi dvě čestky, nebo kolik jich tady mám, no nějaký elite barbariáni. Mega Minion, ten se hodí, toho teďka sbírám. Další Mega Minion, taky dobrý. Ještě jednoho, legenda, pojď. To bylo jasný. Tady dáme nějaký ten zep. Tady si requestujeme Mega Miniona. U nás, počkat. 90, ne, to je mini peka, pane bože. Tady máme nějakých 91 ze 100, tak to ještě neupgradenu, stejně na to nemám goldy, že? Co máme v shopu? V shopu máme Giant Skeletona a minipeku. Minipeku můžeme takhle dokoupit, ale nic jiného kupovat asi nebudu. Tady ten deck jsem si zkoušel. Hrál jsem s ním asi 3 útoky, jen tak ze srandy. Hlavně jsem teda s ním útočil v training campu, ale s tímhle deckem jsem měl asi 3 útoky, s tím, že mám pocit, že 2 jsem vyhrál a 1 prohrál. Ono je to velký překvápku, když máte 3 mušketýry. Potom je tady Mirror a potom je tady Klon. Ale jakmile někdo umí hrát, anebo má prostě fireballku v deku nebo něco takového, tak tady ten deck je úplně zbytečný. Zkusíme si ho na jeden attack a uvidíme, jak se bude dařit. Opravdu, ještě aby se neřeklo, tak napíšu ať pozdraví do videa, že naše tradice. A dáme si teda první attack s tímhle s tím deckem. A asi je poslední pro jistotu. Clone spell byl přidaný nedávno s tím, že má opravdu hodně zvláštní a hodně dobrý efekt. Vy ho určitě teďka uvidíte tady za chvilinku v akci, takže o něm budu mluvit asi ještě za chvilinku. A přemýšlím, jestli mám položit kolektor. Teďka dám 3 mušketýry a on mi je zabije a vyhraje to úplně celý. To není dobrý. Dobrý, ještě že mám Skeleton Army, doufejme, že nemá zep, protože to by bylo konec asi. Nemá zep, je to dobrý. Clone spell si můžete, někteří asi říkáte, že to funguje jako mirror, ale je to mnohem lepší mirror, řekněme. Mirror funguje tak, že můžete poslat svoji naposledy poslanou kartu, jakože znova. Ale clone spell to udělá trošku jinak. Má jakože, řekněme, podobný účinky jako mirror, ale s tím, že vy si pošlete několik, prostě postavíte si nějaký push, nějakou prostě armádu. A místo toho, abyste pak dali mirror a hodili na mě nějakou tu kartu znova, tak na to hodíte klon. A celá vaše armáda, cokoliv, co vlastně chytne ten klon, se naklonuje a bude tam dvojnásobně. Ale má to samozřejmě jednu nevýhodu. Naklonovaný trupy mají snad jenom jeden hitpoint, nebo jak je to tam označený. Prostě strašně málo hitpointů, úplně jeden malinký skeletoník si do toho bouchne a je prostě konec. Já jsem ještě ani nezautočil na towerku, ale použil lightning, takže jdeme. Teďka vám ukážu clone spell v akci. Asi. Co má, co tam hodí? Hop, pojď. Jak jste viděli, tak ten clone byl jakože zbytečný. Archerka si střelila do té mušketýry naklonovaný a jeden šípek a prostě bylo to mrtvý. Opravdu ty naklonovaný trupy mají, řekněme, jeden hitpoint asi, nebo úplně hrozně málo. A jakmile se naklonovaná trupa
Jakmile se naklonovaná trůpa, vlastně, jakmile na ně něco útočí, tak stačí i malinký skeletoník, třeba ze Skeleton Army, nebo takový ty skeletoni z jedno elíkový ty krávovinky. Tak prostě je po naklonovaných trůpách, po něčem takovým prostě. Tentokrát se to snažil vyměřit líp, ještě že já jsem to tady tak dobře udefendil, že? Ano. Zkusíme něco takovýhleho. Oh, tady máme hodně vzduch teďka. Tak, tohle je hodně dobrý push. Tak, teď jdeme tady, dáme 3 mušketýry a zkusíme to pak všechno naklonovat. Myslím si, že teďka by měla jít towerka dolů 100%, protože nemá fireballku. Teď clone spell a teď se podívejte, jak to půjde rychle ta towerka. BOOM! 2 vteřiny. Když do toho s tím, že samozřejmě úžasná věc proti clone spellu je Zep. Tady to lívnul týpek. Zep normálně zničí všechny naklonované trupy, samozřejmě jenom ty, co trefí, na který došáhne. A samozřejmě ještě těm regulárním trupům, který tam byly skutečně položený, tak těm ubere nějaký život. Takže Zep je proti clone spellu úžasná věc a je to vlastně ještě levnější než clone spell. Ale kdo nemá Zep nebo kdo si ho vyplácá, má veliký problém, pokud nemá fireballku nebo nějakou splash prostě. Co zkusíme s tímhle s tím deckem? Teďka, aby to bylo zajímavý, půjdeme teda několik decků, zkusíme si teda ten Giant Skeleton deck, protože Giant Skeleton deck mě strašně moc zajímá. A strašně moc mě zajímá, jestli dokážu poslat toho Giant Skeletona až na towerku. Tady bych neměnil asi, i když bude měnit rozhodně. Kolektor dáme pryč. Elite Barbary. Prostě důležitý je, musíme našim, v tomhle deku je mým úkolem dostat Mega Giant Skeletona, ano, Giant Skeletona až na towerku a jakmile se tam dostane a bude mít málo hitpointů, tak na něj střelím clone spell a vlastně Giant Skeleton tam budou tam bouchnout 2 bomby, uvidíme ještě jak to celý půjde. Začal Furnejskou, to není dobrý ten Royal Giant, to není dobrý, možná ho poslal moc brzo, nevím. To je škoda. Velká škoda tohle. Chytlo to i toho, že jo? I tu malou potvoru. Zkusíme takovýhle push. Vůbec... Krucinál. Tak to bude bolet. Tyjo, ten wizard, ten tam zničil úplně všechno. Ještěže, jdu tady ty fire spiritky na jednu ránu od něj, protože jinak bych tady na towerce měl už málo hitpointů. Půjdeme na druhou stranu tím Giant Skeletonem, rozhodně musíme ho vyprovokovat, aby toho Royal Giant dal na druhou stranu, protože jakmile by to cpal před tohle, tak to by nebylo dobrý. Uvidíme, třeba ho dá na tuhle stranu, což jsem přesně chtěl. Tak šup a jdeme. Ty seš na towerce, ty seš v pohodě. Tak a teď sledujte, dámy a pánové. Naklonujeme to. A bouchnou 2 Giant Skeletoni, jeden z nich je naklonovaný, takže 2 bomby. A jak vidíte, towerka šla dolů o 2 Giant Skeleton bomby, nebo od bomb prostě toho. A jak vidíte, tak mu na towerce zbylo necelých 800 HPček. Můj denní úkol je opravdu splněný, tohle z toho jsem chtěl přesně docílit. A uvidíme, jak se bude dařit dál. Teď už ví, co dělám. Teď už mě nenechá tam dojít tohodle trpazlika. Takže šup, tady rozhodně, tady tu věc, tak. Teď mě tam nenechá dojít. On mě tam nechal dojít? Lidi, ten týpek si strašně moc věří. Towerka je dole. OK. Tady máme graveyard, se kterým si vlastně poradím snad i bez úplně, že tady snad ani nestratím ani jeden health point teda. To by mělo být v pohodě. Dobrý, tady jdou nějaký malinký svině. Malinký svině. Šup. Pryč. Dobře. Jestli mi tam dá toho wizarda, tak je tady konec s touhle s toutou. Ale teď sledujte clone spell na tohle sto. To je úplně, Ježiši Kriste, ne, to je úplně blbý. Ten Giant Skeleton, ano, jeden z nich je na towerce a máme tam Knighta. Dáme tady dalšího Giant Skeletona. Čekal jsem Furnace, že tam dá, ano, přesně tam dal. Pojď, Giant Skeleton je na towerce, bomba, takže Wizard je mrtvej, archerky mají krásný přístup a málem 2-0. Jak vidíte, tady ten deck taky fungoval, ale opravdu máme toho co zkoušet hodně dneska, takže nebudu asi s žádnou armádou chodit dvakrát. Dáme si teďka
zase, budeme klonovat něco jiného. Tentokrát zkusíme naklonovat lávu, to je taky strašná sranda. Protože klonovat lávu, to je snad nejzábavnější věc, co jsem snad možná i dělal s tímhle, s tím klonspelem, protože když pošlete lávu na towerku a láva je konečně na towerce, tak vy hodíte klonspel na lávu, ona se rozprskne a pak tam jsou naklonovaný, řekněme ty, lávapapy. Ale ještě než předtím, než se to rozprskne, tak tam musíme poslat minera, ten to všechno bude tankovat a sami vlastně uvidíte, jak to půjde. Jdeme tady proti zase nějakému Tintongovi, tak snad to nebude nějaký podvodník. Tak, Ice Spirit. O, vychází to hezky. Archerka, pojďme dopředu. Lava Hound, ano. Lava Hound. Baby Dragon, to mě nepotěšilo. Počkáme si. Tak, teď. Archerka malem přežila, bohužel. Miner tankuje, netankuje? Ne, netankuje, bohužel. Ta fireballka byla hodně hezká. Ale vypláceli jsme hrozně moc elixíru, myslím si, že teď má hodně navrch, jestli pošle ho Gredra nebo něco, ne? Blíží nám na towerku Ice Bizard, s tím nic dělat nebudu samozřejmě. A máme zase Ice Spiritku možnost hodit. Hodíme ze zádu, zkusíme to ještě jednou celý. Ne, neskusíme. Není elík, já jsem si měl počkat. Sparkos. Mám to ignorovat? Já to budu ignorovat, mám tady Skeleton Army, budu důvěřovat mé Skeleton Army. Tak, on se rozhodl, že se mi zase vykaká na tohle. Zkusíme to teda takto. Jaj. Jedna, nejli hůř pro nás. Uvidíme. Jdeme mu tady na tři. A uvidíme. Tady to všechno naklonujeme. A myslím si, že teďka tady máme opravdu velkou šanci. Freeze! Viděli jste toho malýho Fire Spirita? Ice Spirita. Oh my gosh. Ne! Jo! On tam hodil fireballku, ale naštěstí ty lava baby tohle si musím pustit. Vám to tady nedám zpomaleně, ale mě samotného zajímá, jak jsem to mohl dodělat, tohle. To není možný snad ani. To je, tady přesně jsme se rozdělili a tady byl ten zásadní bod. Tady se dívejte. On poslal tady Sparky nabitej Giant Ice Wizard a já jsem na druhé straně šel tady s lávou, archerkama a Mega Minionem. S tím, že jak vidíte, tak jsem se tady přepínal, tady jsem si vzal clone spell, kterým jsem se naštěstí trefil i na archerky, jak uvidíte. Protože kdybych se tím klonem netrefil na archerky, tak je tohle celý prohraný. On už, teď jsme na tom s hitpointama, takže on je na tom mnohem líp jak já, nebo teď furt je na tom líp. A teď se podívejte. Sparky mu zbývaly setiny na to, aby vystřelil. A samozřejmě by pro mě pak už skončila hra za těch pár vteřin. Já jsem tam hodil Ice Spirit, který to freeznul a celý zachránil. A měl jsem tady lávu, Mega Miniona, Lava Papy a 4 archerky, kteří tady bojovali proti na towerce. Na jeho hlavní. Samozřejmě ty by to hned vyhráli. Tak mi tam hodil fireballku, kterou to vlastně i na chvíli zachránil, jenže netrefil archerku. To byla největší chyba. Netrefil archerku, láva se rozprskla. A teď ta nejzajímavější část. On jde, 15 hitpointů na towerce, Sparky nabíjí, Sparky už měl skoro nabito. Sparky už skoro vystřelil, jak vidíte, tak má nabito. A já jsem to stihl na poslední vteřinu. A dobil jsem ho, úplně wow. To bylo neuvěřitelný. To bylo... Ty brďo, to byla tak těsná bitva. Dáme si ještě jednu a zkusíme to s tím golemem, jak jsem říkal na začátku. Abych vlastně splnil všechno to, co jsem říkal, tak to zkusíme ještě s golemem, takže. Jo, vůbec něčím tady nemusím hejbat, jenom vyměním kartičku, uvidíme, jak to půjde teda s tímhle deckem. Vůbec nemůžu ani, nemám ani odhad na tohle, jak to může dopadnout. Tady půjdem asi minor skeleton combo, tady mě nic jiného nenapadá. Tyjo, to Valkyrie mohl vzít teda i toho, i minera, ale tak jakože to je jedno, to je... Teď nevím, jestli Mega Minion nebo Archerky, podle toho, co přihodí, takže obojí, Ježiši Kriste,
pane bože, fireball ne, 1-0. Ano, 1-0. Pane Golem, je to na vás. Je to na vás, pane Golem, jsem připravený s Clonspellem. Díky bohu, že Clonspell stojí 3 elixíry. To je jediná záchrana Clonspellu, jinak bych s ním nikdy nehrál. Protože je úplně extrémně levný. Tady se to ani nevyplatí dávat tohle. Samozřejmě, tady damage, vlastně ta... Já nevím ani jak to přiložit. Prostě když se Dement. Když se Golem rozprskne, tak tady samozřejmě ta jeho damage by udělala hodně velký problém tady těm barbarům, ale tak... Ale ne, ta Valkyrie přežila, ta měla být... záchrana. Clonspell úplně debilní. A damage žádná, takže dobrý no. Tohle to vypadá jakože na velkou prohru. Hogrider, to bylo jasný. Tady si zkusíme si nechat elixír. Pojď Golem. Nebudu dělat rage quit, dobře. Budu klidnej. Budu klidnej a položím si tady lock a minera dozadu, budu hodně klidnej, tak. Miner stěl ještě vyběhnou, dobře. Tohle by byla teda z tohleto videa o Clonspellu všechno, já doufám, že se vám tohleto video líbilo, mně se teda líbilo hodně, bavilo mě to. A musím říct, že ten výsledek není vůbec špatný. Jediný etek, co jsem prohrál, byl teda s tímhle s tím Golem deckem, jinak jsem vyhrál úplně všechno, co jsem tady vlastně dneska jel. Což si myslím, že je hodně dobrý. No a pokud se vám teda tohle video líbilo, tak nezapomeňte dát dolů like, budu jedině rád, pokud dáme 1000 lajků, tak to bude úplně úžasný. Těším se na vás brzo zase u dalšího videa, mějte se krásně a čau.